vlastní nebezpečí. Lev versus žirafa. Řeky, které napájejí pláně v srdci Tanzánie, již vyschly. Zbyla po nich jen vyprahlá země a žíznivá zvířata. Pouze Ruaha stále teče. Je to poslední zdroj vody široko daleko. Láká k sobě zvířata ze všech koutů země, predátory i kořist. Jednooká lvice a její smečka prožívají náročné období sucha. Lvice je však odvážná a neústupná a odhodlaně povede svou skupinu na loveckou výpravu. Musí nakrmit mnoho hladových krků a ulovit spoustu masa. Tisícihlavé stádo buvolů migruje savanou za čerstvou pastvou, která se mu však hledá stále hůř. Kamkoliv se podívají, zbývá už jen vyprahlá půda a nikde není nic k snědku. Lvi však stádo vidí pouze jako 1000 tun masa, které se společně blíží ke břehu řeky. Lvi zahlédli buvolí mládě. Buvoly o lvech vědí, ale nemají na výběr a nedokáží se ovládnout. Žízeň je žene přímo k řece a rovnou ke lvům. Tento úsek řeky patří lvům. Pokaždé, když se buvoly přijdou napít, riskují svůj život. Časem však jich zmoudřili a vědí, jak na to. Dnes už jsou pro lvy silnými soupeři. Znají své výhody. Je jich více a mají rohy. Lvi spoléhají na své skvělé lovecké instinkty a organizaci. Zoufale bučí o pomoc a přivolává si posily. Mladí samci nejsou žádná ořezávátka. Vytvářejí obranou linii, kterou se lvy neodvažují proniknout.
voli nemají vůdce, ale jednají kolektivně. Samci v nejlepší kondici obklopují stádo a chrání mláďata, staré jedince a matky v jeho středu. Lvi se vzdávají, buvoli se ubránili. Příště si však pořádně rozmyslí, než se sem přijdou napít. A smečka si musí najít jinou kořist. Po neúspěšném lovu jsou lvi vyčerpaní a odpočívají na písku. Lvice je zraněná, ale nesmí se podat bolesti. Co nevidět, jí čeká další úkol. Hned po ránu lvi narazili na stádo slonů. Chobot nad Cisem se stoupili z dalekých kopců. Vůdčí samice se má před lvy na pozoru a udržuje stádo v bezpečné vzdálenosti. Smečka vyklízí pole, aby ochránila svoje mláďata. Lvi tváří v tvář tolika obrům moc dobře vědí, že tady nic nezmohou. Proti slonímu masu však nic nemají. Pokud narazí na osamocené slůně, pokusí se ho ulovit. Matky se drží poblíž svých mláďat. Celé stádo je ve střehu. Dnes si lvi na sloním mase nepochutnají. Cesta k řece je konečně volná a smečka přichází uhasit žízeň. Klíčata stále sají mateřské mléko, jenže jim už nestačí. Jsou už 4 měsíce stará a potřebují maso. Řeka Ruaha je plná hrochů. V jednom kuse spolu bojují o ta nejlepší stanoviště. Tohoto staršího samce vyhnal soupeř po prohraném boji na mělčinu.
Nechte se zmást jeho boublatým vzhledem. Hroši jsou agresivní zvířata, kterých se obává celá Afrika. Zuřivě útočí na lvy, aby si ustanovil teritorium. Na souši je však příliš pomalý, než aby pro ně představoval reálnou hrozbu. Šelmy se mu zastrašit nepodařilo. A tak se vrací zpět do vody. Tam si na něj netroufnou. Bedlivě je pozoruje a čeká, až odejdou. Jenže lvy jsou trpěliví a čekají na tu správnou chvíli. V tropech zapadá slunce kolem 6. hodiny. Stmívání trvá jen chvíli. Za půl hodiny bude tma. A po tmě je savana mnohem nebezpečnější než ve dne. Hroší samec má hlad, ale pokud se chce napást, musí chtě nechtě vylézt z vody. Půda je vyprahlá a proto se čerstvá pastva hledá jen stěží. Hroch se musí vydat daleko od bezpečí řeky. Lvy se potřebovali zoufale nažrat a v noci starého samce zabili. Jenže si moc nepomohli. Maso se skrývá hluboko pod silnou a rychle se kazící vrstvou tuku. Takhle svůj hlad neukojí. Supy kroužily nad savanou již od brzkého rána a bedlivě sledovali dění pod sebou. Lákavou zdechlinu objevili rychle. Na velké mršině nyní hodují hyeny, šakalové a další mrchožrouti. Lvi přece jen nezabili hrocha nadarmo.
Levice zaujímají pozici nad řekou a vyhlížejí další potenciální kořist. Žirafy se stoupily z bezpečí kopců a vydali se hledat vodu. Většinou jim stačí raní rosa a vláha z listů, ale dnes mají větší žízeň než obvykle. Dokonce i pro tak silnou smečku, jaké velí jedno kálvice, jsou žirafy žádoucí kořistí. Dospělý samec dosahuje hmotnosti téměř 2 tun. Každý lev, který by na žirafu zaútočil sám, by neměl tu nejmenší šanci na úspěch. Tentokrát levici nezajímají impaly, které má přímo před sebou. Brousí si zuby na mnohem větší kořist. Při pohledu na jejich útlé kotníky, dlouhé krky a elegantní stav putěla působí žirafy neškodně. Jedním kopem však dokáží lvovi rozdrtit lebku nebo prorazit jeho hrudní koš. Tak obrovské kořisti se musí zapojit celá smečka. Jednooká lvice se skrývá ve vyprahlém korytě řeky a nenápadně se blíží ke kořisti. Zbytek smečky se noří do vysoké trávy a následuje svou vůdkyni. Jednooká lvice zkušeně postupuje terénem. Smečka drží pozici a vyčkává. Žirafa nemá o chystaném útoku ani tušení. Dvě mláďata vyrážejí za jednookou lvicí. Lov je pro ně stále pouhou hrou. Jejich vrčení žirafu vyplašilo. Smečka je ve střehu, ale stále se drží zpět. Dva lvy zahánějí žirafu k říčnímu korytu. Jsou však sami. Ostatní se opozdili. Žirafa uniká. Veškerá snaha jednooké lvice přichází na zmar. Zbytek smečky se schovává ve stínu a šetří síly.
Stále si nic neulovili. Už týden nepozřeli jediné sousto. Slunce stojí nad hlavníku. Dokonce i ve stínu stoupá teplota ke skoro 40 stupňům Celsia. V takovém vedru smečka lovit nebude. I přesto, že jsou na život v horkých podmínkách zvyklí, hrozí lvům dehydratace a úpal. Velká zvířata odpočívají ve stínu akácií. Veškeré osazenstvo savany zmáhá úporné vedro. Na krátkou chvíli vládne v africké divočině mír. Pár hodin popolední není třeba mít oči na stopkách. Žádný predátor nemá na lov síly. Kolem 4. hodiny však začíná slunce klesat k obzoru a zvířata opět ožívají. Popolední siestě se probírají i pavijáni a šplhají do korun kygélií na odpolední svačinku. Žerou mladé listy, zahazují květy a upouštějí plody. Plody lákají impaly. A impaly lákají lvy. Výstražné volání pavijánů se nese celou savanou jako poplach a spouští paniku. Na pláních v srdci Tanzánie panuje sluneční žár a všude je jen prach. Žirafy opouštějí řeku a míří nahoru do kopců, kde není takové horko. Tráva se mění v senu. Savana zeje prázdnotou. Smečka nemá na vybranou. Instinkty jí ženou na samý okraj jejího teritoria, kde žijí žirafy. Lvy se vzdalují od řeky a tak riskují své životy. Bojují z posledních sil, ale odhodlaně kráčí stále dál celý den a celou noc. Konečně dorážejí na žirafí území, kde se ocitají mnoho kilometrů od svého domácího teritoria. Přicházejí do cizích končin, ve kterých postrádají svou starou dobrou řeku. Jako u mnoha jiných zvířat jsou mezi žirafami nejzranitelnější a nejdostupnější kořistí mláďata.
Mláďata jsou neskušená. Na rozdíl od dospělců nemají dostatečnou výšku, aby viděla kolem sebe jako jejich rodiče. Pokud na mladou žirafu zaútočí lev, je její jedinou šancí vzít nohy na ramena. Dospělé žirafy odešly hledat vodu a nechali svá mláďata s jedinou samicí. Ta však ucítila lvy a raději vyklízí pole. Následuje ji však pouze jedno mládě. Druhé se loudá pozadu. Má ani ponětí, že ho z vysoké trávy pozorují hladové oči. Smečka zaujímá útočné pozice. Lvice se rozdělují. Jedna z nich se pokouší odříznout žirafě cestu, ale těsně jí míjí. Žirafy jako zázrakem unikají jisté smrti. Lvy se opět schovávají do vysoké trávy a trpělivě čekají na další vhodnou příležitost. Ve zdejších kopcích žije spousta žiraf. Jeden z velkých samců cítí lákavý pach. Nedaleko se nachází samice v říji. I jí se zamlouvá samcův odér. V tuto chvíli mají oči jen jeden pro druhého. Na ničem jiném jim nezáleží. Samec se věnuje jen samici a zcela zapomíná na všechny instinkty pro přežití. Lvy pozorují žirafí námluvy od samého počátku. Tentokrát jsou ve střehu samci a ti se bez vidiny slibné hostiny pouštějí do lovu jen zřídka. Lvy se blíží k žirafím milencům. Samice se rozběhnou a naženou žirafu k jednooké lvici. Ta jako první zaútočí. Díky dlouhému krku dohlédnou žirafy široko daleko. Ku podivu však vůbec netuší, co se jim odehrává přímo pod nohama. Lvy jsou už blízko a žirafy o nich nemají ani ponětí. Jeden ze samců se pomalu blíží ve skrytu houští.
čím dál blíž. Než si jich žirafa všimne, je už příliš pozdě. Jednooká lvice má svou kořist a nehodlá si ji nechat uprchnout. Jedna ze samic se žirafě zakusuje do čumáku, dusí ji a ukončuje její trápení. Během několika minut je po všem. Smečka může konečně ukojit svůj obrovský hlad. Samec žere jako obvykle první. Zasloužil se o rozhodující úder, který skolil kořist k zemi. Bezmocná samice z dálky pozoruje konec svého partnera. Dokáže se přimět, aby ho opustila. Lvice přivádějí k úlovku svá mláďata. Zakusují se mu do hlavy. Maso z tváří se jim snadno žvíká. Smečka na několik dní zažehnala obavy ze smrti hladem a v nelítostném prostředí africké divočiny je několik dní dlouhá doba. Nad hlavami jim krouží supy, ti si však musí ještě počkat. Podle všeho tady lvi jen tak neskončí. Pach krve se nese savanou a přitahuje další žirafy. Láká i buvoly. Jsou ze lvů nervózní, ale zájem o mršinu je silnější než strach z predátorů. Letos v březnu zní volání východu. Pojďte se s námi podívat do starodávných krajů a seznamte se s tajuplnými tvory, kteří jsou v Ázii doma. Od těch záhadných až po ty majestátní. Wild každý víkend křižuje souš, moře i nebesa, abyste měli možnost tuto prastarou zemi poznat blíž.
Neobyčejná Asie. Dnes od 18 hodin na National Geographic Wild. Tato zvířata patří nejkrásnějším, nejsilnějším a nejúžasnějším na naší planetě a Nat Geo Wild se je snaží zachránit. Les mizí, je to sice smutné, ale nemůžeme si to nechat pro sebe. Pojďte se s námi podívat hluboko do divočiny, kterou tito živočichové obývají a na to, jak je můžeme zachránit. Nepostradatelní, nové pořady každý měsíc na Nat Geo Wild. Smečky se blíží stádo buvolů. Jeden mladý býk útočí a snaží se lvy odehnat. Šelmy si však svou kořist bedlivě hlídají. Ulovit ji je stálo spoustu sil a v žádném případě se jí nehodlají vzdát. A buvoly nemají důvod vyvolávat konflikt. O pár dní později se lvy vracejí do svého teritoria k řece. Odchod by se jim nemusel vyplatit. Zvlášť pokud se jejich domácí území nachází u řeky, která nikdy nevysychá. Nedaleko žijí další dvě smečky. Obě by mohly využít jejich nepřítomnosti a teritorium jim obsadit. V africké savaně závisí síla a přežití lví smečky na křehké rovnováze s jejím okolím. Tato rovnováha je však denodenně v ohrožení. Působí na ní sucho, nedostatek kořisti či neúspěšný lov. Jejich druh přežít, musí se lvy během období říje pářit. A stejně jako při lovu, přebírají iniciativu samice. Samec splnil svůj úkol. Hrabáním do země se vyznačuje hranice a pokud se ostatní samci chtějí vyhnout jeho hněvu, nesmějí je překročit. Pokud se přece jen objeví mladý lev, který si bude hledat nové teritorium a vkročí mu na území, musí být připraven zaplatit za svou troufalost tu nejvyšší daň. Březí lvice se skrývá do houští, aby stranou od zbytku smečky porodila. V dokonalém úkrytu vrhla dvě mláďata. Pro
Prozatím jsou to dvě rozkošné a slepé kuličky, které mají hmotnost necelý 1 kilogram. Lvíčata potřebují ochranu. Představují budoucnost smečky. Aby matka vytvořila dostatek mateřského mléka, musí vyrazit na lov a nechat mláďata o samotě. Pokud je objeví hyena, lev Hardkrajta nebo i jiný lev, mohl by mláďata zabít. V nějakém čase stráveném s mláďaty opouští matka svůj úkryt a vrací se ke zbytku smečky. Jako první si jí všímá jednooká lvice. Smečka vítá mladou matku zpět. Lvy jsou společenská zvířata se silnými pouty. V podobně důležitých chvílích svého života dokáží být až překvapivě něžní. Již brzy přivede matka svá mláďata k ostatním členům rodiny. Smečka přežila v nemilosrdném prostředí další rok a další období sucha. Díky své odvaze a loveckým schopnostem ho jednooká lvice zakončila dalším ze série svých triumfů. Smečka nepřišla o jediného člena a je ještě silnější než dříve.